disciplina, jaké? Dejme ho. Takže první disciplína budou penalty. Ano. Bude jí... Pět střel. Pak pět střel z vápna normálně. A poslední bude blečeň. Když si musíme takhle zahodit, aby byl do kamaráda. Já jdu svou první penaltu. Penalta? Nejhorší je na tom, že míč propadne tu sítí. Takže to Kuba, když tam nechce jít, tak musí chytnout. Můj druhý pokus. Takže moje třetí střela a tak určitě. Tak určitě. Takže tohle je čtvrtá střela. Takže čau. Takže teď na svůj první penaltu. A jdu na to. Teď na svůj druhou střelu. To má nádherný gól! Teď jdu na svůj třetí střelu. Kde jsem to dal? Takže teď byl čtvrtou střelu. Takže teď byl se první střelu vystřelá. Je to tam! Takže teď byl se druhou střelu. Tam. Takže teď nosí třetí střelu. A tam další je tam. Takže teď nosí čtvrtou střelu. Takže teď nosí pátou střelu. Takže teď je první střela. Zkusím na pět gólů, abych vyhrál. Druhá střela. První gol. Takže teď já jdu na svůj třetí pokus. Doufám, že už dám ten gol. A zatím jeden gol. Takže držím naději. Pátá střela. Když ty dám gol, půjdeme do prodloužení. Rozstřelu. Yes! Takže teď si dáme nahlou smrt. Když já ti dám gol, on musí dát gol. Když já nedám gol, nemusím. Když nedá gol a tak já dám gol, tak vypadu. Teď jdu asi první střelu v rozstřelu. Bude si zatím dodávat rukavice a jdu na to. Takže teď já jdu na svůj druhou střelu v rozstřelu. Ty musí dát Kuba. Teď jdu na svůj druhou střelu v rozstřelu. Takže teď, když já dám gol, tak jde dalšího rozstřelu a když nedám, tak končí video. Nechápem.